Svobodný vysílač CS uvádí četbu na pokračování. Gunnar Jasemin Valčiová, Arab Boy. Z německého originálu přeložila a namluvila Jitka Zajícová. Sousedův syn. Rašíde, pojď se mnou, jedu do města. Ali je sousedův syn. Je mu 20 a je nezaměstnaný jako většina mladých mužů. Nosí levné džíny a oprané tričko. U starých bot má odstřiženou zadní část a používá je jako pantofle. Rašídovi připadá Alího vkus nemožný. V Německu by mu nevěnoval jediný pohled. Ale tady je Ali široko daleko jediný, s kým se dá mluvit. OK, dokouřím a pak můžem jít. Je šťastný, že unikne aspoň na pár hodin zraku nedůvěřivého strýce Kafera. Strýce pořád ještě drží zpátky, ale dlouho jeho trpělivost asi nevydrží. Kafer považuje muže, který celé dny jen sedí před domem a kouří šišu, za budíš k ničemu a ve svém domě on povaleče nestrpí. Raději bys měl pomoct babičce místo toho flákání. Tady je práce dost pro každýho. Rašíci ale napomenutí svého strýce nevšímá. Stejně nemá co ztratit. Proč by se tedy měl strýci podřizovat? Co má co říkat, nakonec Leila se stará o to, že každý měsíc přistane na Kaferově kontě 300 eur jako výživné pro jejího syna. Rašíd od ní dostává na měsíc 50 eur kapesného, které chodí na jeho konto. V porovnání s jeho životním stylem v Berlíně připadá Rašídovi tato suma dost směšná. Ale v Turecku si nevyučená pracovní síla nepřijde navíc než na 300 eur měsíčně. Vyprávěl mu to Ali a od té doby je pro Rašída absolutně zbytečné pro strýce Kafera hnout jen prstem. Motor Alího pomačkaného Opela Kadett C při startování pěkně rachotí. To je skoro zázrak, že ta rachotina vůbec ještě naskočí. Ale motor je k neutahání. Němci vědí, jak se zbavit židů a stavět auta. Alího máma je Palestinka a její syn nenávidí všechny židy. Pro Rašída to není nic zvláštního, to zná z domova. Ale na politické debaty, které má Ali tak rád, nemá chuť. Sotva rozumí tomu, co ostatní říkají, a připadá mu to těžké pořád debatovat o nutnosti svaté války proti všem nevěřícím. Ali má velké politické ambice a papouškuje slova arabských propagandistických stanic, rád filozofuje o nutnosti islamizace a vše potrhuje teatrálními gesty. Rašída to jen unavuje a aby co nejdříve udělal Alího žvanění, snaží se ho přivést na jiné myšlenky. Jo, dělají docela dobrý auta, ale hezký ženský nemají. Ty jsou jenom tady, jalák, jdem. Iskenderun je na první pohled mladé město se svěžími fasádami a upravenými chodníky z obchody. Alí a Rašíd však bydlí stranou čilého městského ruchu. Je jedno, kam Rašíd přijde, všude má pocit, že sem nepatří. Večer je vzduch chladný, město je cítit jinými vůněmi, než na jaké je zvyklý. Připadá si jak dobrodruh na riskantním výletě a Iskenderun je jeho začátkem. Jestli to tu přežije, pak na něho čekají už jen samé lepší věci. O tom je přesvědčen. Ze starého autorádia se hřine zpěv Kuldhum. Jednou hlasitě, pak zas potichu, znetvořený kodrcáním auta. Rašídovi se líbí muzika, kterou nikdy předtím nechtěl poslouchat. Hodí se sem lépe, než do Neuköllnu, pomyslí si. Cestou bloudí jeho oči po troskách opuštěných domů. Na zaprášené cestě si hrají děti s míčem a Rašídovi připadá ponižující žít v takovém prostředí, když v Turecku existuje tak krásná krajina. Tady to dlouho nevydrží. V myšlenkách si představuje, jak prochází turistickým střediskem někde na Egejském pobřeží,
luxusní hotely a udržované bílé pláže, na kterých se sluní Němci, Holanďani, Britové a zbytek světa, tam se zkusí seznámit s nějakou ženou, nebo třeba i s více ženami. Dá si práci, aby předstíral opravdovou lásku, jen za tím účelem, aby dostal šanci vrátit se zpátky do Německa. Ali si notuje nějakou písničku a vytrhne Rašída z jeho snů za bílého dne. Hele, Ali, dávej raději bacha na cestu, stejně neumíš zpívat, radši toho nech. Ali se nedá odradit a dál vřeští splna hrdla Birtané. Rašída to jen utvrzuje přesvědčení, že ten zdejší svět pro něho není. Ali je jen jeden z mnoha statistů, na které Rašid už brzo zapomene, až bude mít s Iskenderun jednou proždy za sebou a začne nový život. Teď ale ještě Aliho a jeho auto potřebuje, uvědomí si Raší. Naučil se poslední dobou být trpělivější. Býváš večer často venku? Zeptá se Aliho, aby ho nenápadně odradil od zpívání. Dřív jsem býval každý večer tady, znám tu každý koutek. Co si myslíš, ty Němčoře? Myslíš si, že neznáme noční život, nebo co? Podívá se na Rašída s nadřazeným úsměvem, levou rukou ležérně pohupuje z okénka, pravou drží frajersky volant. Moc dobře víme, co si tam u vás o nás myslíte, pokračuje vážným hlasem. Myslíte si, že jste něco víc než my a vedete lepší život, ale já bych neměnil s nikým z vás, i kdybych za to dostal peníze. Nikdy bych nechtěl žít v Německu. To přece není žádný život, lidi jsou chladní a nedrží při sobě. Tady zná každý každýho, vzájemně si pomáháme a panuje tu řád a slušnost. I Turci tu jsou lepší než tam u vás. Rašíd se nechtěl hádat, nechtěl Ali mu vysvětlovat, jak to u nich chodí, stejně by to nepochopil. Jejich představy o životě jsou až příliš rozdílné. To je pravda, máš úplně pravdu. V Německu je život k ničemu. Každý si tam žije jen sám pro sebe. Když má člověk rodinu, která za ním stojí, může být šťastný. Tohle Němci neznají. Ale my s Němcema nemáme moc společného. Ali se nad Rašídovými slovy podivuje, očekává, že mu bude Rašíd odporovat a že se i pohádají, tak, jak to zná od jiných, kteří se vracejí z Německa. No jo, ustupuje Ali. Život má v takové zemi ale taky svý dobrý stránky, ne? Stát ti dá prachy, když je nemáš, kde jinde to máš? A mezi Němcema jsou určitě dobrý i špatný lidi, ne? Jo, přesně tak to je. Rašíd vidí, jak lehce může s Ali manipulovat. Masíruje mu uši podlézavými odpověďmi a cítí se přitom nadřazeně. Tak dojedou k pobřežní promenádě. Malé lucerny osvětlují zahrádku čajovny, její velká šikmá střecha vypadá, jako by vystupovala z moře. Tady to je nádherný, proč nebydlí naše rodiny někde poblíž? Zase jedna typicky němčorská otázka. Protože tu je dražší živobytí, to si nemůže každý dovolit. Kdybych žil v Iskenderunu, bydlel bych tady. Musíš sehnat jen mít z prachu, to přece musí jít. Ali se směje Rašídově naivitě, strčí ruce do kapes a hledí zamyšleně na moře. Proč říkáš, kdybych? Vždyť teď žiješ v Iskenderunu, tak se žeň prachy. Já tě pak přijdu do města navštívit ve tvý vile. Směje se mu a pak pokračuje vážným tónem. Jestli chceš, Rašíde, vydělat hodně peněz, tak to zkus v turismu. Mluvíš německy, snad trochu i anglicky, ne? Učíte se to přeci ve škole. To jo, správně, odpoví Rašíd, aniž by si přiznal, že anglicky neumí ani slovo. No vidíš, tak se zítra slušně obleč a jdi se představit do některého z hotelů. Brzo teď začne sezóna dovolených, to potřebují vždycky lidi, kteří se umí s hosty domluvit. Rašíd přikivuje, hned zítra se vydá hledat práci. Ta nová výzva se mu líbí. Procházka ulicí podél pobřeží ho povzbudila, lidé tu jsou přátelštější než v Berlíně. Tlachající zahalené ženy jdou z trhu s plnými nákupními taškami,
Cestu jim kříží rodiny s početnými dětmi, které se smějí a pokřikují, míjejí dohněda opálené turisty. Ve vzduchu se vznáší vůně opalovacích emulzí, stejně jako tenkrát ve Španělsku. Tady se cítí rašit příjemně, teď mu život připadá zase snesitelný. Nejraději by se posadil v jedné z těch útulných kaváren, objednal si čaj a pozoroval kolem jdoucí lidi. Ari má v plánu ale něco jiného. Čaj tu stejně není tak dobrý jako doma. Pojď, půjdem do internetové kavárny, najíst se můžem později z doma. Tvoje teta Kamila je výborná kuchařka. Tak přeci, noční život se nekoná, pomyslí si Rašid zklamaně. Ten idiot dělá, jako by byl králem večírků a přitom určitě v celém svém životě nezažil kloudný disko. V internetové kavárně je zakouřeno a k nedýchání. V těsných kabinkách sedí muži na ošoupaných kancelářských židlích, namačkaní jeden na druhém a civí na blikající obrazovky. Jeden malý chlapec u prvního počítače hraje Counter-Strike, je jako zhypnotizovaný. Rašid pozoruje, jak hbitě chlapec bičuje svými tenkými prsty klávesnici. Aniž by se na ně díval, aby jeho zbraň zamířila a zneškodnila dalšího a dalšího nepřítele ve virtuálním světě. Znaky na klávesnici jsou už skoro všechny vydřené. Ostatní návštěvníci kavárny četují. Mladí muži s nagelovanými vlasy a v úzkých džínsách, starší ve špatně padnoucím obleku a s cigaretou v koutku úst. Co tu chceš dělat, ptá se Rašid Aliho zoufale. Hned to uvidíš. Poznal jsem tu jednu pusinku z Istanbulu, ještě pár setkání a budu s jejími rodiči sedět ve obejváku a žádat o její ruku. Jo, chlapče, Ali ti ukáže, jak se to dělá. Rašid si koupí krabičku cigaret a jedno pivo. Nechá Aliho u počítače a sedne si na schod před kavárnu. Ještě není ani měsíc v této neznámé zemi a už teď je přesvědčený, že mu toho život tady moc nenabídne. O několik hodin později mu v chudém pokoji v domě strýce Kafera zase padá strop na hlavu. Jeden den je jako druhý a rovněž plány, že se představí v jednom z drahých hotelů, se mu zdají v chabém světle neonové lampy jako napůl zapomenuté toužebné přání. Neumím anglicky a pinglovat taky ne. Přemýšlí sám pro sebe a přitom přejíždí prsty tapety s květinovým vzorem na zdi u své postele. Někdy jen tak leží na posteli a pozoruje mouchy, jak mu poletují křížem krážem nad hlavou. Nebo si zatlačuje oči pěstmi, až vidí samé barevné hvězdičky. To dělával jako malé dítě, když potřeboval uniknout z vlastního těla. Rašíde, potíz, dnes jsem pro tebe uvařila něco speciálního. Teta Kamila je šťastná, že se může o někoho starat. Nemá děti a tak bere Rašída jako vlastního, ať chce nebo ne. Obě ženy sedí v kuchyni na neopracovaných dřevěných židlích, po domácku vyrobených, dovnitř místnosti padá malý pruh světla okénkem o velikosti šachovnice nad dřezem. Tvůj strýc dneska nepřijde, jel k příbuzným. Zítra zabijej na obětní den. Tvůj otec, Bůh mu žehnej, poslal peníze na celou krávu. Kamila má mokré ruce od mycího prostředku. Rychle si oklepe vodu z prstů a uváže si šátek na hlavu, než vezme talíř z úzké poličky na zdi. Babička má zase v očích slzy, němně hledí na kostkovaný ubrus umělé hmoty. Ukazováčkem pečlivě sbírá ze stolu drobky, jako by neměl jediný drobeček přijít na zbar. Vypadá zoufale. Zítra si půjdu hledat práci, oznamuje Rašid. Pak budu moct taky přispět trochou peněz a nepůjdu vám celý den svou přítomností na nervy. Bože chráň, nikdy bys nám nešel na nervy, můj synu. Jsme šťastný, že tu seš. Pro boží lásku, takhle nesmíš smýšlet, chlapče.
říká Kamila dojatě. Teď se dá babička znovu do pláče. Vzliká do zástěry jako každý den. Od té doby, co tu Rašít je, neuběhne jediný den, kdyby babička neprolévala slzy. Teď si ještě babičku rozplakal, hubuje Kamila a přitom nalévá Rašídovi pomačkanou naběračkou na talíř polévku z hrnce, ze kterého se kouří. Tady máš dobrý masovej vejvar, nemusíš čekat, až tvůj strýc přinese hovězí. Obstarala jsem dnes extra pro tebe to nejlepší u řezníka. Rašít ví, že to není to nejlepší. Jsou to masné zbytky a pár bezmasých kostí, které jeho teta každé dva dny dostane výhodně od řezníka. Připadá mu to ostudné, že mu pokaždé něco takového namlouvá. Nic ale neříká, ani nedělá obličeje. Místo toho si přisedne k babičce ke stolu, namočí měkký chleb do vývaru, až se celý nasaje na žloutlou šťávou a chvatně si nacpe velké kusy do pusty. Kde se chceš poptat po práci, můj chlapče, chce vědět Kamila. Vyžehlím ti košily. Půjdu do hotelu a zeptám se, jestli nepotřebujou lidi, co umí německy, pro turisty. Teta Kamila je tou myšlenkou nadšená a vtiskne Rašídovi na tvář vlhký políbek. Už vidím, můj hochu, jak bude živit celou rodinu. My jsme už starý a nohy nám tak dobře nesloužej. Bůh nám tě seslal a až pro tebe ještě seženem dobrou nevěstu, vrátí se zase do našeho osiřelýho domu život. Rašídovi přeběhl mráz po zádech. Žít na této samotě s babičkou, strýcem, tetou a ženou? Jen samotná představa je jak vězení. To raději prostý život v Berlíně se skromným zaměstnáním nebo vlastním kioskem na slunečné aleji. Tak, jak to dělají i jiní, kteří se nechtějí dostat na šikmou plochu a také ne žít ze sociální podpory. Jak často si jen dělal legraci z takovýchto mladých mužů, když postával ve svém vytůněném autě a svazkem bankovek v kapse před jejich malými stánky s falafelou. Mohl si obstarat hezký, čistý byt v novostavbě, možná i s Beou, prostě tak i proti vůli svých rodičů. Ale teď už je na to stejně příliš pozdě. Musí odsud, hned zítra si musí najít nějakou práci. Právě zachází slunce, když si před domem Rašít zapaluje poslední vodní dýmku. Jseš přemýšlivý člověk, můj synu, seriózní člověk, to je dobře. Seriózní lidi nedělají hlouposti. Tvůj dědeček byl také seriózní člověk. Poprvé si Rašít všiml, že ho babička pozoruje. Podíval se jí do očí a byl rád, že nevidí slzy. Pomalu jde k pařezu stromu, který se nachází pár kroků od vchodových dveří a opatrně si sedne. Prožili jsme spolu celý život, tvůj dědeček a já. Byl to silný muž, vždycky na mý straně. Tvýho otce moc miloval, bylo to pro něho těžký tak daleko od vás. My tady a vy dlouhé roky v cizině. Toho zlomilo. V den, kdy měl zemřít, jsem měla špatný pocit, jako bych tušila, co přijde. Cítila jsem na prsou takovej tlak po celý den, jako by mi někdo sešněroval srdce. Přitom si položila jednu ruku na hrudník a druhou na ní klepala, až se ozýval tlumený zvuk. Tady, přesně tady na srdci. Nejdřív jsem si myslela, že to je lehkej srdeční záchvat. Ke stáru se takové věci stávají a já nechtěla nikoho vystrašit. Tak jsem si to raději nechala pro sebe a jako obvykle šla na pole, chtěla jsem přivíst koně. Dneska vím, že to byla jedna z předzvěstí Boha. Chtěl mi tím dát znamení. Znamení, abych u něho byla včas a mohla ho držet za ruku. Naposledy, můj chlapče. A stihla jsi to včas? Byla jsi u něho? Způsob, jakým vyprávěla, vtáhl Rašída úplně do děje. Nemohl si tu otázku odpustit. Babička se usmívá. Líbí se jí, že se vnuk ptá, protože od svého příjezdu před několika týdny
S ní nepromluvil skoro ani slovo. Ano, byla jsem u něho, zemřel mi v náručí. Bůh mu buď milostiv. Kdo by nechtěl zemřít v náručí nejmilejší osoby? Bůh mu dopřál krásnou smrt, protože byl dobrý člověk. Pak zmlkla a zasněně hleděla za obláčkem kouře, který Rašid vyslal ze Šíšik k večernímu nebi. Jakoby její duše už byla na cestě tam, kam i její tělo bude následovat. Svobodný vysílač CS uváděl četbu na pokračování. Günner Jasemin Balčiová, Arab Boy. Z německého originálu přeložila a namluvila Jitka Zajícová.